Jdem do Roma. No vypni to. Jo, ne, to elektrika, víš co by... Vypni a teď to zapni. Nastartuj. Počkej, ještě musím tady... neuděláš nic, more, tam je mobilizer, hej. Ale tam se to buchne. Dobré jsem tak udělal. A teď to bude hej, nedělej ty tam, ale ty si mu tam elektrika, more, hej, David, ty to musíš zatlačit, ty Ty čuráku, musí být kokot. ale to musíme zlomit, ne, Karel. Pojď. Pojď, volat, pičo, a můžeš domů pěšky. Tady k sobě, David, silně. To už aj tak zítra, ty to zbědný. Já to mrzím. Tak kde to nejde, more? Počkej. Začetný chod. Co ty dělal? Já to more, hej. Jo, neboj. Já zrychlosti. Pojď. Hej, my urveme celý volant a se už chuj s tím, už ho nechci tohoto. Ne, my přetočíme volant, hoši. Jo, no. Pojď, tady. Ty pičo. Ne, my zlomíme volant a už neodjedeme vůbec. Dej tam 5, jako ať to zdechne. No. More, já mám dost toho. Na spojku to reaguje, more. Dobre, to je! Na spojku to reaguje, more, to auto. To auto stav teraz na spojku, more, dej. Jak automat, pičo. A tak, more. Počkej. Tady ten plech potřebuje sundat dolů. To už dej dolů celé. To vybiješ. Ty pičo, ne? Hej, ty nemluv. Jak kouří z toho, dej. Něco hoří, pičo, otevřte motor. Dělej! Motor, dělej. Otvoř baterku. Baterku, pičo, more, mám ho otvořit. Počkej, more. Ty pičo, poští to. Dělej. Dobře. To hořelo? Jo, No, to hořelo? Jo, tam ty kable jsou želý, more. Že to už nevím, jak to? To furt chtělo točit, ne? Čo už to profici, vole? Ty pičo, mámo. Tak to video chci vidět, pičo. Byl jsem dodělal všechno. Tam už byl sběrný s tím. Jsem pojebal se celý. Jo, čokoládu. No buchti to! Ty piče, mám dost. Je, more, hoď na Facebook, more. Dobrý prdel, piče. Ne ho zlomíme, pičo už, David. Už aj tak s tím tam zhodili kable, more to. Počkej, víte to, co to zhodilo, more? No, už máš to tady, ne kable. Starteru kable, more, hořelo, normálně. Protože bys to vypnul a to furt nějak... More, na spojku to statoval.